Městská část Praha Čakovice nechala provést souvislou údržbu cesty od železničního přejezdu v ulici k sedlišti až k letňanskému lesoparku. Cesta dostala hladký asfaltový povrch a je tak vhodná i pro bruslaře a cyklisty. Konec konců tudy vede i cyklotrasa A27. Tím jsme dokončili opravu cyklotrasy A27 od hranic katastru Čakovic s územím Letňany až po ulici ke stadionu a navázali jsme tak na rekonstrukci ulice k sedlišti, která probíhala koncem roku 2016 a pokračovala na začátku roku 2017. Úsek dlouhý zhruba 450 metrů vyšel na CCA 1 600 000 korun, přičemž 1 milion přispěl magistrát hlavního města. Oprava je součástí celého projektu rekonstrukce původních historických cest v okolí Havraňáku a i součástí budoucího severního a jižního rozšíření lesoparku Havraňák. Opravená cesta bohužel končí u křižovatky cest vedoucích do Letňan. Pokud chcete pokračovat i dál, musíte se smířit s rozbláceným povrchem. Právě tady totiž končí katastr Čakovic a oprava další části cesty už je v gesci Prahy 18 Letňan.